Ty vole, ne. Tak přistál jsem, ale jemný přistání to nebylo, teda do prdele. Stoupák, no. Ty vole, ty krásno, to jsem zabiják, ty vole. Ty kráso. Tady mi to fakt zabije ta Brna jednou, ty vole, to je šílený. To je šílený. Krása. Tak co, byl to dobrý nápad se mít? Jo, máš to vynahrazený všechny ty pročekaný čerťáky. Vyť, super. Vyčítali jsme to. Paráda. Nádhera.